Strana 13, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Vidím zde příklady na sčítání a odčítání, no tak to z toho bychom mohli udělat matematický diktát. No, už to nejsou úplně lehké příklady, takže kdo si troufne, oči zavře, já budu diktovat příklady a vy snažte se počítat je rychleji než já, řeknu výsledek, a kdo si netroufá, tak se můžete i dívat. Tak, pustíme se do toho, jdeme. 370 minus 4.

530, 400 plus 2, 402, 370 minus 40. 330. To byl poslední příklad. Zvládali jste, bylo to hodně rychle? Stíhali jste, no kdo stíhal, tak paráda, ještě se podíváme. Jestli se mi náhodou opravdu neudělali někde chybu, vypadá to dobře. Tak kdo jste stíhal? Dobrý, kdo ne? No, abych řekl, nevadí, vadí. Zkuste počítat a procvičovat víc, protože pamětné počítání to je základ.